Čau, já jsem Oberon a vítám vás u mého dalšího videa. Dnes se podíváme do Záříčí na Kroměřížsku. Jedná se o poměrně rozsáhlou mapu s rozlohou 200x300 metrů, pochopitelně odhadem. Najdeme tady otevřenou plochu, ale i pár menších budov. Sešli jsme se zde zhruba v počtu 40 lidí. Kdo tady pustil ty tři prcky, to opravdu netuším. Pro začátek si pro nás organizátoři připravili hodinu a půl dlouhé čekání na první hru. Nebudu to dále obkecávat, užijte si video. No jo, zásobník mám, výborně. To je docela důležitá věc. Dík, no. Že jsi mě to zajistil. Jinak primárku mám M4 1,3 joule. Tu většinou používám do baráku. Dnes jsem ovšem udělal výjimku. Zase. A sekundárku mám CZ Shadow 2. Taky 1,3 joule. Já ve dvě jdu do piče tady. No, že já to vidím taky tak. Jako to, no, nevím. Že... Co začne v 11, vole, než to jde do prdele s takovou. Otočte si. Tyhle týpek hraje bez mě řídel dobrý. Aspoň víš, že střílí dopředu. Stačí. A? Já nevím. Pičo. Vezi si na prvně plýba. Tady je dobré podotknout, že nepřítel to má do baráku 50 metrů. Z našeho spawnu k prvnímu baráku je to zhruba 200 metrů. Oni jsou v kuchyňce. Jo, toho jednoho jsem vypl před náma. Oči, běžte z druhé strany. Já se do té hlavy prostě netrefím. Pojď ty vole, zblty. 12 hodin za kopečkem, jo? Přímo. Vidím, vidím. On tam vykoukl hlavou. Mám. Dvě rány přímo na květák. Jo, mám velkou hlavu. Bylo něco? Jsou všude zasítko ve vlastní kuchyni. Má. Jeden dole. Je na tom rohu sýpky vzadu, jo? Při stříhání tohoto videa jsem si říkal, páni, to bylo těsně. A pak mi to došlo. Ten na tom rohu by měl být mrtvej. Jsem tu. Co je? Hej, hore. Je to kopec a nechci být na ráně. Tam byl někde tu. Jo, tam. Mám ho, no. Sorry. Vidíte někdo do kuchyně?
Borci, tři na poli. Tady jsem vůbec nikoho neviděl, ale oni neviděli mě. Jde tam další. Čupy, co máte tam, ale. Nemluvil jsem o tom na začátku? Borci, jdeš tak opatrně vlevo na tu kuchyň, jo? Vlevo na tu kuchyň, bacha. Už to mohlo být. Ne, vážně, dávejte si pozor, kam šlapete. Kdo jde s tebou? Kuba. OK. Hu. Pamatujete si, jak jsem říkal, že o mě tady neví? Teď už jo. Přeběhnu tam za ten val, jo? Můžu? Jo, vážně jsem si tam lehl. Hej kámo, no tak, vole. Jseš si jistý, že jsi nedostal? Já myslím, že na těch 6 metrů určitě ano. Já tam neprostřelím, já tam... A mám. Zase jsem dostal do hlavy. Borci, jak to vypadá pod kopcem? OK. Pět. A ještě já taky. Je za valem před dveřma u kuchyně. Ano, borec má dobrou mušku a ty máš velkou smůlu. Tak jo, tohle bylo všechno, já vám moc krát děkuju a uvidíme se u příštího videa, plného mých blbých komentářů.